Tak já se jmenuji Michal Vorlíček a pod hlavičkou CK Topinka, cestovní kanceláře, tak pořádáme tady skateový tábor. Teďka se nacházíme v Chýškách, vesnička v jižních Čechách. A chtěli bychom vlastně, trénujeme tady děcka, většina z nich se fakt učí úplný základy, nikdy na tom nestáli, pár dětí se začíná učit nějaký tríčky. No a v pátek chceme jet na celý den do skateparku, jako vyvrcholení celého týdne, takže budeme teďka drtit celý týden a budeme trénovat a doufáme, že se s náma bude dětskám líbit a že rozjedeme takovou tradici skateového táboru. Yeah.